Takže bude to stát za to. Jo? Tady máme těstičko. To je pecka, kámo. To je perda merda. Tak, špalové palačinky jsou v topu. Jo, je to zdravý, je to dietní a je to peckózní. Tak. Tak, pojďme lidi. Pojďme. Ať se něco děje. Čauko, já. Dneska děláme špalové palačinky. A je to perda merda. Čau lidi, zdravím všechny, jak se daří, jak se máte, co jste dneska dělali, jak to probíhalo v práci a ve škole. Ahoj Bramburku, kámo. Bramburku, já bych potřeboval něco, já bych potřeboval poslat 5 hvězdiček, jestli je to možné, na Facebooku. Jestli máš 5 hvězdiček. Děkuju za ružičku. A tam ten systém to po mně chce, že se mi otevřelo nějaké možnosti. Na streamy, že budu mít lepší nějaké věci. Nějaké nástroje. Tak, čau Bětuško, kde jsi byla celý víkend? Je tady Bětka. Bramburku. Čau lidi. Ne, z Vídně. To je kousek od Brna. Tak, jedeme na to lidi, jedeme na to. Pojďme lidi, všem privět, čau lidi. Dneska dělám špaldovky. Dneska děláme špaldové palačinky, kámo. Privět. No, tak to jo, vlastně ty jsi nemocná, že? Tak to je jasný. Čau lidi, ahojky, čau Štefane, čau Jakube, čau Evo. Tak, pojďme. Pojďme na to lidičky, ať se něco děje. Tak, já jsem tady. Pepan je ready. Jasná věc, Pepan se přežral, ty voga, já jsem dělal video. Dal jsem 3 misky jídla pro 3 psy, co mám. A Pepan to sežral všechno sám, skoro. A pak pustil ty 2 psy k tomu a má takový břuch Pepan. Tak, ty vole, úplně nafouklej, že on nemůže ani nevyskočit mi na sedačku. Jo, spasiba. Pepan to nedává. Tak, borci, mám to nachystaný. Mám super těsto. Já už jsem to udělal, protože jsem tady si nechce potom drbat. Jo. Špaldový, jo. Špaldový palačinky jsou zdraví lidi. Jsou zdraví a jsou chutný. Prej. Já jsem to nikdy nejedl, jo, já nevím. Jestli budou chutný, to vám řeknu, až to ochutnáme. Jo. Zatím to nevím, jo. Zatím to nepoznám, jo. Prostě špaldovka a uvidíme, co to udělá. Čau Jakube. Tak, jestli to bude dobrý nebo ne, nikdo neví. Thank you very much. Tak, je to tak, lidi. Tak. Ajšo, čauko. Sledujte Bramburka, lidi. No. Tento recept je na 6 porcí. Na 6 porcí. 6 porcí, kámo, no. Pepa spí, ty bugonzu, jsem si tady chrupká. Tak, líčky, zdravím všechny, jak se máte, co děláte. Jsme na pohodě lidí. Takže to musím víc ředit, že, Beťuško? Musím to víc ředit, ono to houstne. Já jsem tam ještě do toho dal také ten prášek kypřici, aby to trošku nadýchalo jako lívance.
Takže uvidíme, co to udělá. Uvidíme, co to udělá. Možná to bude lepší. Tak, možná, že to bude lepší lidi. No, uvidíme. Jsem na to zvědavý, jo, takže... Hello. Tak, já začnu na to makat lidi. Já to ještě musím nechat chvilku, jakoby, ono to teďka jakoby kýne. Možná to mám moc řídký, ty vole, uvidíme. Jo, ale zase já to nechci moc hustý. Protože když to udělám hustý, tak to bylo takový vysoký lívance a nebude to ono. Jo, nebude to ono lidi. Když to udělám vysoký, jo. Takže já to radši dělám nižší, ale je to lepší. Ahoj Mária. Čau Ivetko. No borci, no, tak jsme se tady sešli v plné síle. Jak se vede, jak se máte dneska? Hello. Na. Tak, Matuško. Já jsem si to nachystal, než jsem to zapl, tak jsem ještě si dal kávu. Kapučo, víš jak? No a už to bylo, kámo. Pepa je drak, Pepa nedělej to. Pepa je gula. Ale fakt, já jsem dělal video pro psy, jo, jako vařil jsem pro psy dneska na video. A dal jsem 3 velké misky jídla na zem, pro každého psa jednu. No a pustil jsem Pepana, natáčel jsem to, nebyl jsem u toho, a Pepan sám sežral 2,5 misky, jo, a na ten zbytek přišli ti 2 psi. A Pepan má takovej břuch. To ještě jsem u něho nikdy nezažil. Já řekl, se nemůže ani hýbat. Nemůže se ani pohybovat, jak je na tom navalené. Čau Medusko, vede se dobře, jak tobě? Vede se dobře? Tak borci, já jdu na to, já to pomalinku, já si to nachystám. Děláme to všechno na másle, jo? Mám nový máslo, nový přepuštěný máslo, všechno. To voní to, musíme dělat na másle, jo, lidi? Já mám hodně velkou spotřebu těch másel. Já mám velkou spotřebu, jo? Já denně, nebo do týdne spotřebuji třeba 4. Jo? A nevím proč. Taková velká spotřeba, že? No, čau. Tak, jedeme na to, lidičky, už to nahřívám. Pozor, Pepo, běž, ať mě nespadneš. Tak. Tohle se odložím. No, jdu na to, lidi, zkusím to. Teď jsem tam neměl moc nahřát ještě. Nebylo to úplně ono. Nebylo to teď úplně ono, tak doufám, že se mě první nepřilepí. Tak uvidíme. Uvidíme, já to teďka zatahuju. Tak, já to dělám pomalejš, protože ty špaldovky se budou dělat trošku díl. Tak, zdravíčko, jak se vede, borci, jak se máte? Hello guys, tak, čauko. Jo. Pepan to jistí, no, kámo, už to tam mám navalený, jo, dívejte se. Už ho tam mám. Co je, holčičce, je teplo, no ano, protože jsi přežranej. Já jdu otevřít. Já otevřu na zahradu lidí, ono je teplo. Tak, konečně máš nějakou činnost a místo spaní aspoň tady funíš. Celou dobu chrápe, tak teďka tady aspoň funí. Tak. Je to tak, lidičky, je to tak? Jo, palačinka se nepřilepila.
Jako jezdí. Jo, jezdí, dívejte se. Ještě to chce ale, protože ještě je to takový jakoby, že se to odspe na dno. Jo, je smutnej pořád, protože je hladnej. A jak je hladnej, tak je smutnej. No, já ho odsmedním. Tak jdem otáčet, jo? Hej. Dobrý? Dobré jsem, ne? Co říkáte? Dobře jsem to otočil, ne? Podařilo se. Tak jedeme. Vyzkoušíme, jaký to bude. Třeba to bude dobrý, no. Jestli to bude lepší jak normální palačinka, nebo ne, tak uvidíme, no. Je to paráda, jo, Bětuško. Čau lidi. Zdravím všechny. Pojďme nazdílet stream lidi, ať nás tady víc. Začali jsme dneska brzy celkem. Tak, jedeme dál. Otáčka. Uděláme otočku, lidi. Uděláme otočku. A molutky. Tak, soráž. Nějak ještě pořád jakýsi takovej nachlazený, jo? Lidi, není z čeho. Ale pořád jsem takovej nachlazený. Jo, takže jak říkám, je to divný. Takže ličky, palačinka se nám krásně dělá, teď ji otočíme, je to špaldovka, jo, dívejte se. Krásně jsem ji otočil, dívejte, ukážu ještě jedno. Je to super, takhle se to dělá správně. Takhle se to dělá správně. Pak zavolám testery, oni to ochutnají a řeknou mi, jaká je. Jo? Takže koukně, hotovka. První máme hotovo, není vůbec připálená nic. Takže první se nám podařila. Já ji tady dám na to. Teď si nahodíme zase máslo. Jo, dávám jenom přepuštěný máslo, jo, borci. Nic jinýho. Já si to tady posunu kousek, ty vole, to pálí. To pálí jak stará, to nemůžu říct co. Tak, já toho tam moc nechci urvat, toho těsta. Tak, už to valím. Vážení a milí přátelé, na první pokus, první palačinka, nepřilepená, nepřipálená, já myslím, že dobrý, ne? Co říkáte? Mohlo by to být horší a je to dobrý. První pokus, kámo. První pokus se podařil. Můžu říct, že se vydařila. Tak. Uvidíme, co to udělá dál. Jo, už to šustí. Jak to šustí, tak je to v pohodě. Jo, musíme opatrně. Jak to šustí, je to v pohodě. Horší, když se to začne pálit, jo, nebo lepit. Jak to přilepíš, kámo, a nic s tím nedehnou, tak je to na houby. Tak je to úplně brutálně blbý. Úplná brutálka. Potom je to fakt na nic. Jo. Puntíkový ponožky, no. To já tak nosím někdy. Jo, no, chtělo by to. Pořádnýho pivsona. Hej, dobrý úlet. Dobrá palba. Takže se podařila. Podařila se otočit. Takže pohoda. Jedeme dál, lidi. Tak. Jo, pohoda, borci. Nasmažíme palačinky, uvidíme, co to udělá. Nasdílejte stream, lidi. Pojďme to nasdílet, nás tady víc. Já to tady nazvednu, kouknu se, jak to vypadá. No, ještě chvilinku tomu dám. Musíme si s tím vyhrát. Když si s tím pohrajete, tak to jídlo bude vypadat dobře a bude chutný.
Když to odbídete, jo, tak to připálíte, nebo to uděláte nedobrý, nebo je to dobrý, bude to na nic, jo. Prostě takhle to musí vypadat, jo, ta palačinka. Takhle to musí vypadat, kámo. Jo, že otočím, tak z druhé strany, jo. Tak, to je přesně to, co já chci. Já přesně takhle chci. Takže nahodíme máslo. Nemusíte dávat ani moc toho másla, jo, na tu palačinku. Ono to není potřeba. Jo. Když tam dáte trochu, úplně to stačí. Vyklepeme, aby nám neteklo těsto. Dívejte se, Pepa je ready a je úplně v pohodě, že nemá vůbec žádný problém ten pes, jako jo, že on si tady prostě takhle je na vegetu, jo. On si tady je tak na vegetu, já jsem fakt profík, jako, ale dívejte se na to, mě ty palačinky jdou. Musíte uznat lidi, že mi to jde dobře. Co říkáte, jde to dobře? Dobře se to smaží, je to perfektos, ne? Je to perfektos, kámo! Jo? Takže tak. Čau. Leša, привет, Leša. Leša Penny, hello. Leša Penny přichodil. Ahoj Eli, jak se máš? Co děláš? Kde jsi? Kde jsi, Eli? Tak. Za chvilku to otočím. Ještě s tím musím zahýbat trochu. Pomalý. Lidí, sledujte můj kanál Glouton na Facebooku. Dejte tam sledování a přijeďte se tam do skupiny. A pak je tam nějaký nový kanál, co mě poslal Facebook, nevím, na co to je dobrý, tak jsem ho založil. Je to tam. Jo, nevím, k čemu to je, ale je to tam. Ty vole, dívejte se, co jsem neotočil. Ty vole, ta pálí. Ale krásná, že? Nepodařila se na popevní, ale stejně vznikla krásná struktura té palačinky. Krásná struktura, jo? Úplně pěkná, jo? Vzhledově, taká krásně opečená. Jseš na prázdninách u tety, tak to je super, to je pohoda. To je pohoda, že? Hello guys, hello. Hello. Takže máme hotovo další palačinkos. Vyklepneme a jedeme lidi, pojďme. Máslíčko, popojdi nám maličko. Přihodíme ten těstičko. Tak. Nabral jsem asi dost. Ale udělal jsem dobrou strukturu toho těsta, že je takový, že není ani hustý, ani řídký. Jo, je takový akorát, jo. Že to těsto je takhle jakoby super. Je to takový super, to těsto. Všem privět, ideme balšoje, ideme. Kydajte padáky, bude sunduku. Tak, my jdeme dál. Jsi šikovný, potkal jsem recept. Pekla jsem recept tvé bábovky. A byla peckozní, no to jsou rád, Silvinko. To jsou rád, tak to je dobře. To je dobře, že se ti to podařilo. Jo? To jsem rád. To byl takový recept starý. Takový starý receptos. Takže to jsou rád, že se ti to podařilo dobře upít. No, že to šlo. Že to nekydlo, víš, že to nekydlo, ale bylo to takový, jako to, jak se to jmenuje česky. Tak, jedeme na to. Dívejme se na to.
Dívejme se na to, jak to maká. Krásný těsto, ale vidíte to sami, jak se z toho pěkně hulí, tady z toho se hulí ty vogosté palačinky. Z toho se hulí jako hrom. Já mám těsta, já mám dělat palačinky pro celý ten nějaký okruh. Hello. Tak dneska vaříme lidi, dneska děláme palačinky na přání. Palačinky na přání, už máme týden, už si přejete palačinky, tak až dneska jsem se k tomu dostal. A zítra budeme dělat kuře speciál, speciální kuře v remozce. Jo, celý kuře. To budeme dělat zítra, borci, to bude perda. Jo, to bude perda merda zítra, to bude paráda. Jo, budeme topit speciálku a budeme tam dávat jenom jednu surovinu. A to bude sůl, nic jiného. Jo? Takže těsto. Jo, paráda. Daří se to. Já myslím, že to je dobrý jako. Tak, palačinko, kámoško. Teď jsem si cákl, ty vogo. Mám také pocit, že si cákl na skleničku. Na to jsem háklivej. No, ani moc ne, ale víte jak. Kdyby si cákl na sklínku, tak mi to tady potom poteče. A to já nechci. Jo, aby mi tady teklo máslo po stole. To je hodně masný. Jo, máslo je hodně masný a asi by to nebylo úplně... Teď to musím natočit, teď jsem to jaksi málo spojil. Kámo, pojď. Propojil jsem to. No, pojď, lepit. Tak, přilepil jsem to. Já to tady lepím, jo, kdyby něco, ty palačinky. Tak, pomalý se to dělá, no docela rychle to teď jede. Ten psík je krásný, Medusko, ten je nádherný, to je čivava. To je luxusně krásná čivava. Čau lidi, děláme palačinky, děláme špaldový palačinky, špaldový. Jsou jiný jak normální, jo. Jsou jiný. Jo. Normální palačinky neděláme dneska, jo. Špaldovky, dívejte se, jak to jde špatně otáčet. Jo, ale otočeno, vidíte? Vidíte tu barvu? Ta barva je žužo. Ta barva je žužo, dívejte se na tu barvos. Barva je super top. Super top, tak to má být, takhle to má vypadat. Takhle to má vypadat, lidičky. Jo, psík to tady kontroluje, je s váma tady. Dadí. Krásná palačinka. Pojď sem, pojď se podívat. Podívejte se, jak to krásně vypadá. Jsme v začátku a už jsou krásný, jo. Že se fakt podařili, jo, luxus. Jo. Je to luxus, kámo. Ty jo. Tak, jedeme nová. Tak, dáme sádlo, máslo. Hej, tady jsou blázni, kteří chtějí dělat palačinky na sádle. Už jste to někdy slyšeli? Byli tady psychopati a psali, že chcou palačinky dělat na sádle. Jo, tak tohle, co jestli někdo dělá, to musí být dobrá prasárna. Jo, palačinka se dělá na přepuštěný másle, borci. A ne na sádle. Jo. To si myslím, že není úplně rozumný dělat palačinky na sádle. Znáte to někdo? Dělá to někdo na sádle? Já bych to na sádle třeba nikdy nedělal. Jo? Já bych to na sádle nikdy nedělal, protože to by bylo ekelhaft.
To by bylo ekelík. Tak, dal jsem kolu. Pepo, pohoda. Pepo, jsi na pohodě. Pepa je přežranej, ten pes se přejedl. On se přijedl. Jaký je, krásný je. Tak, krasotky. Čau lidi, zdravím všechny, jak se vede, jak se máte. Pojďme, jdeme otáčet. Ty vogo. Já se to ještě naučím, jako to otáčení, jo, a to teprve se učím. Jo, ale dívejte se na to. Výsledek je úžo. Je to úžo? Tohle to je úžo, kámo. To je úžo. Podle mě je to dobrý. Co myslíte? Je to úžo lidí? Podle mě není to špatný. Také úžo to je. Aj. Ukážu palačinky, vydrž, hned přijdu, ty vogo, hned to ukážu. Tak. Jsou úžo, kámo. Mé palačinky jsou úžo. Zatím jich je kolik? 2, 4, 6 nebo kolik? Jo, jsou úžasný. Krásný, že? Barva pěkná, ty vogo. Je to podařený, jo? Je to podařený. Všechno se daří. Všechno se daří, co se dařit má. Jo? Jsou to takový krásný. Dívej, jako, jak to... Ty vole, jak to otáčím. Já jsem jako na to dobrý asi dneska. Ne, dneska mi to jde. Lidi, dneska mi to jde. Tak. Vylepšil jsem těsto. Udělal jsem těsto speciál, pak vám napíšu do komentu. Pod video napíšu recept na těsto. Jo, to těsto je topka. Jo. To je speciální těsto. Vyzkoušejte podle mě ten recept. Přidejte se ke mně na Facebook do skupiny a posílejte mi fotky a videa, jak se ty palačinky dělali, ať vidím, jak se vám to podařilo. Jo, čau Tome. Ať vidím, jak se vám to podařilo. Jestli to bylo taky tak dobrý. A nebo ne. Jo. Je to fakt peckózní. Tak. Jada dinda. Kámo, jde to. Když se toho nebojíte, tak to vždycky uděláte, tu palačinku. Jo, někdy se stane, že ho prostě otočí, ono se slepí, jo. A to se stát může, jo, to je klasika, to je normálka. Jo, takže když to otočíte a bude to blbý, tak si z toho nic nedělejte, to fuk. Měl zreálně palačinky teď, jo, ty vole, no vidíš, tak to sedlo. To sedlo úplně brutálně, že? To je paráda, to je pohoda. Palačinky, to je pohoda lidí. No. Takže nasdílejte streamos, já to jdu otočit. Barva. Že každou mám pěknou, jo. To, když se podíváte, tak jsou všechny, co dělám, jsou pěkný. Jo, a jsou úplně stejný. I stejně silný, jo. Jsou úplně stejný. Což je brutál, jako. Je to brutál, lidi, ne? Jde to dobře. Recept bude hned pod streamem. Jak skončím, dám vám tam recept. Je to úžasný recept, lidi. Je to úžo. Je to úžo. Budete nadšení z mýho recepisu. Recept je úžo. Tak, úžo, Máňo. Máňo, je to parádní, jak říkám, jde to dobře, jde to good. Kdo má rád palačinky, lidi? Máte to rádi vůbec? Čau, Haničko. Tak, máte rádi palačinky? No, my jo. Proto je děláme. Jo, máme hotovo. Další.
A potom budeme mazat, borci, jo, budeme mazat. Ty vole. No, není to tady, ne? Jsem se lekl, že mi to steklo po sklínce. Tak, jedeme dál, dávám těsto. Je to úžo. Krása, jde to. Čekám vždycky na spojení, jo. Vždycky to sliju a čekám na spojení. Jo, jak se to spojí. Kde je Bohuna? Nevím, kámo, nevím. Někde na okruhu jezdí dneska. Ona má dneska závody na okruhu. Takže tak, my totiž jezdíme na okruhu, jo, a musíme se střídat, takže vždycky není místo. Takže ona dneska je Brně na okruhu. Bohuna má tu M3, CSI, tak ona si v tom řádí. A káně sere, že vždycky si jede gumí, vole, za tu hodinu. Bohuna na to sere. Jo, kámo, to je sport, co? To je sport. Jdeme dál, otáčka. Pojď. Podařilo se. Jak se to podaří vždycky, tak je dobrý. Smažíme, vaříme a to je důležitý, jo? Čau, čau, go. Go. Tak, borci. Signál přišel. Jsme na YouTube, na kanále Rychlá jídla, pokud chcete jít na stream, kde jsou lidi. Tak. Jo, vaříme, borci, vaříme. Podívejte se, ale ten pes je fakt vytuhlej dneska. To je totální havárie, ty vole. Má břuch jak pupek. Úplně. On je jak těhotnej, kdyby byl. Ten pes je těhule, bum. Sabáka spí. Páni a dámy, tak. Jo, jedna strana. Krasotka. Jo, jsou pěkný. Jsou hodně pěkný lidi. Je to Brutus. Je to brutál, takže lžičku dáte připuštěného másla, jako necelou, jo, takže asi půl lžičky jenom. Jo, než je tam narvete pořádné množství. To máslo tam nesmí zůstat. Jo, to by nebylo dobrý potom. Tak. Půl nabíračky palačinky. Je to tak, Haničko. Klidně bych mu poslal. Tak. Čau lidi. Lidičky, pojďme nazdílejte stream trochu. Pojďme to trochu nazdílet. Čau, hello. A jdeme na to, lidi, jdeme na to, ať se něco děje. Ženя, привет. Привет, спасибо. Jo. Nic nedělej, koukej, jak to je všechno, co můžeš dělat. Tak. Ikvoš tady byl tady Ikvoš teďka, Ikvoš tykvoš. Ten Ikve tykve. Jo. Takových už tady bylo a se je vypadli. Jo, takových už tady bylo. Tak, ličky, spasiba, Ženя. Tak, jedeme na to, lidi. Pojďme na to, lidičky. Budeme otáčet, jo, A, vidíte se. Ani to nejsem a zase to vyšlo, je to úplně super nuper. Jo, je to úplně super muper, ty vole.
To je paráda lidí, to je pohoda. Takže pojďme na to, hodíme sdílečku ještě lidí. Jo, pak a ven. Tak a pohoda. Tady je to super, u mě v chatu je vždycky klid lidí, tady to je v pohodě. Tady nemáme žádný dementy. Jo, my to dneska hned vykopneme, jo, lidi. Jo, a to je dobře, jo. Já. Tak, pohoda, jo, máme to dál. A jdeme na další kus. Je to prax, lidi. Je to praxion. Pepane, co je? Jo, dívejte se, jak jsem to krásně rozlil. Jo, jak jsem to pěkně rozlil po té pánvi. Jo. Úplně super deluxe. Úplně super deluxe, lidi. Jo. Tak, kohout na víně, vole. Na nic jiného se to nehodí. Nic jiného. Kohout se nedá žrat, lidi. Kdo chcete žrat kohouta, je to hnusný, vole. Je to úplně hnus, humus, vole. Jedině na víně, jo. A dlouho dusit, vole, protože jsou to kokotí, vole, ti kohoti. Jsou tuzí. Ahoj, Sašo, privět, Saša, privět. No. Krásně nám to tady válí pod kočáry. Dívejte se, jak se posunuje Pepa. Pepo, co je s tebou? Pepo, neblbní, Pepo. Pepa se tady fakt posunuje, on se tajně pomalinku šoupe. Šoupe se dopředu a dopředu lidí, jo, a což je zajímavý. Což je brutál lidí. Tak, borci. No. Je to parádní, borci. Já to tady otočím. Dívejte se, otáčka. A brutál. A vůbec jsem to nehlídal, jo. A je to brutus, jako. Co říkáš, Matuško? Co na to říkáš, ty vole? Je to perda merda, daří se to, ne? Já si myslím, že to máme dobrý. Že se nám ty palačinky, kámo, daří. Lidičky, pojďme nazdílet streamos. Pojďme to nazdílet. Je tady teda hrozný vzduch z těch palačinek, jo? Teda. Krásný. Krasinky, moje krásný palačinky. Jo? Napište mi, co chcete zítra, abych vařil. Zítra budu dělat možná to kuře a ještě něco. Jo? Zítra budu dělat to kurčo. Kdo chcete, aby ho dělal, napište mi, co chcete, abych zítra vařil ještě. Co vám chutná. Napište mi něco, co třeba nevaříte, jo? Až bych já to udělal. A vyzkoušíme to. Jo, jestli to je dobrý nebo ne. Tak. Perda, merda, kámo. Takže pojďme se podívat. Už toho je víc, jo? Už je toho víc těch palačinek, jo? Je toho víc, což je úplně super, lidi. Jo? Je to super, jde to dobře. Za chvíli budeme plnit a bude to ještě lepší, jo? Jak je naplníme, tak budou zlatý, jo? Budou úplně zlatý jako. Jo? Úplně ňoňuňo, kámo. Tak. My to teďka tady protočíme. Tu palačinku trochu. Tak, no. Otáčka. Nech se bude otáčet, jo. Ještě chvilinku. Ještě to chce chvilinku, lidí. Privět. Ještě to chce chvilinku, ať to stojí za to. A je to perda merda.
otáčím. Jo, nejde. Tak ještě není. Ještě není, jo. Vidíte, jak nejde, jak se neotočí, jak se nepřetočí, tak ještě chvílku. Privět, hello. Jo, ještě chvílku. Musíme ještě chvílku vydržet, jo. Evžen Lobec žen, čau Evžene. Nazdílejte to, Evžo. Takže pojďme to nazdílet, borci. Tak. No, ta von nebyla úplně... Kurňa, pálíme. Pálíme, ale dívejte se, jo. Že se to fakt podařilo, jo. Úplně brutální pohoda, jo. Brutálka, jo. Mně se to povedlo, kámo, povedlo se to otočit a to je důležitý. Jo, vůbec to nešlo, jo. Tak, chili von Carne. No to bych mohl dělat. Ještě jsem přemýšlel, že bych udělal nějaký fazolový guláš takovej. S fazolí. Jaký by to bylo. A ještě jsem přemýšlel, že dělám nějakou polívku. Květák s brokolicí. Něco takového. Jo, ale mám plán, že udělám třeba, že to úplně vymixuju, ale budou tam i velké kusy. Jo, udělám také speciální nápad. Jo, taky mám plán. Jo, aby to nebylo jednotvárný. To je normální polívku vaří kde kdo, ale já nechci dělat normální věci, já chci dělat jiné věci. Jo, což bude fakt lepší. Jo. Což bude Brutus. Kidajte. Ty. Tak teď to otočím z druhé strany a budu to zase tady skládat. Abych měl vyvážené strany, kámo. Protože ono to se tak vyvažuje, jo. Tak, je to tak. Je to tak. Yes a yes. Pojďme, kámo. Kámoško. Tak, krásný. Když vám kluk nebo holka říká kámo, to znamená, že s váma nikdy chodit nebude, jo? Protože vás bere jako kámoše. Dávajte si na to bacha. Když třeba chceš zbalit holku nebo kluka, tak jim neříkej nikdy kámo. Jo? Protože ona si bude myslet, že chceš být jenom kámoš, vole, a nic jiného. A tak to prostě je. Na to si dávajte bacha, lidi. Jo? Tak to prostě funguje. La. Je to tak, jde to dobře, no, už nemáme moc těsta, jo, vidíte, už budeme za chvíli končit s těstičkem, jo, což je ideální stav. Otáčka jak vyšitá, kámo. Čau, Hani. Otáčka jak vyšitá. Teď se to otočilo, že se to podařilo. Jo? To byla otočka úplná. Perfektní. Ahoj. Ahoj, Birde. Tak. Pták je tady, borci. Je tady pták. Čau, kámo. Jo. Je to dobré, ani to nebolí. Je to good, lidi, je to very nice. Aj. Je to very good. Tak. Takže počkejte, lidi, já vám teď ukážu, jak se dělají palačinky. Přesný návod vám udělám, jo? Počkej, já to tady vysypu, to nás nezajímá tohle. Takže ličí, nahřejeme si pánvičku, tak jdem na to. Je nemocnej. Takže dneska si ukážu, jak se dělá přesně palačinka. Takže vezmete přepuštěný maso, dáte na lažičku, hodíte do pánvičky, protřepete. Teď si vezmete naběračku, dáte tady částečnou nabíračku půlku, větší půlku toho těsta. Takhle to rozlejete, tohle to si odděláte. Rozlejete to po pánvičce, aby to takhle vypadalo.
dáte to sem a teď to děláte, za chvilku to jenom otočíte a máte hotovo. A takhle to potom vypadá. Takhle je potom výsledek, jo? Takový je výsledek, jo, lidi. Jo, a je to Eňo ňuňo, jo? Eňo ňuňo, kámo. Kámo, kejmo! Je to tak? Ta čivava je nemocná, ty vole, co je? Hej, sorry. Tak, čivava je nemocná, kámo. Nazar Jiří, Nazar Josefe. Jak se daří, borci? Jedeme dál. Andrej lučí, Andrej nelučí. Tak, jedeme dál, lidi. Budeme otáčet. Budeme za chvilku otáčet. Teďka jsem to tam odlepil. A budeme otáčet. Što je to? Tak, što takové? Otočka. Hop. A je to tam, je to v pánvi, ty vole. Není to na zemi. Otočilo se to, povedlo se to. Jo, perda merda, kámo. Za mě dobrý, za mě super deluxe. Perfecto, uno perfecto. Jo, maká to. Jak to maká, tak je to na pohodě. Chce to talent, borci, chce to talent. Jak máte talent, tak jde všechno. Takže vyzkoušíme, vyhodíme. Vyhodíme a jedeme dál. Tak, jedeme dále. Pojďme na to. Za chvíli budeme finišovat, jo? Budeme finišovat a budeme plnit, borci, jo? Budeme plnit úkoly. Budeme opět plnit, což bude úplně topka. Jo, takhle to vypadá, musíte to takhle rozlejt, aby to bylo co nejvíc nalitý, jo? Je to perfekt. Jo, nalijete, rozlijete a je to na pohodě, lidi. Je to na pohodě. Pojďme, borci. Pojďme na to. Ať se něco děje. Ať to fičí, kámo. To musí makat. To musí být namakaný, ta palačinka. Bohuna tady není. Bohuna je v Brně na okruhu jezdí. V autě. Ona má M3 Bavoráka, novýho úplně, tak šla driftovat. A já tady makám, ty vogo. Já tady makám, lidi. Kdo chce vidět Bohunu? Já ho natočím na okruhu, jak řádí. Tady, dadi. No jasně, jak to není na stropě, tak je to v pohodě, to je jasný. Tyjo, to jo. Na stropě je to blbý, no, to je brutální potom, když je to na stropě, je to brutál. Ale koukám, jo, otočený a vypadá to dobře. Jo, vypadá to very good. Jo, vypadá to fakt dobře. Což mě na tom baví, jo. Když to otočím, je to lepší. Jak říkám, vždycky to nějak dopadne, lidi. Jo. Vždycky to nějak dopadne. Tak. No. Je to tak. Takže hotov son. A my jdeme dále. Amigo. Jedeme na další kousek. Tak, to máme ještě. Tak lidi, a bude speciálně. Já tu dělám ještě speciálku. Toto je. Speciálku jdu dělat, jo lidi. Bumba.
Umba bumba, kámo. Tak. Já chci zkusit ještě z toho udělat speciální palačinku, jo. Udělám úplně něco jiného teďka, jo. Vydržte. Já to otočím a vyzkoušíme nějakou jinou techniku. Jo, uděláme speciálec, kámo. Jo, podařila. Takže tohle je tady poslední a teďka budu dělat speciálec. Jo? Speciál, kámo. No, nandu si ten. Já tady mám... Kámo, kde tě mám? Haló? Jo, no jo. Můj pes je tady, takže Eňo, pojďme. Krásná palačinkos, jo, krásný. Jo? Je to tak? Je to tak, lidi? Tak, je to tak, lidi, pojďme na to, lidi. No, hotovo. Tak, teď si dáme máslo. Tyjo. Rozpustíme máslo, ty vole. Dám si tady to těsto. Tak, borci. A teď tam budu dávat sýr. To není pro tebe, Pepán. Kámo. Teď to budu dělat sýrový, ty vole, takový. Jo. Na jednu palačinku potřebuji 1,5 sýru. To mi to nejde otevřít. Pepan, co děláš? Jak jsi přijezenej, ty vole, nemůžeš sejráč. Nemůžeš mi jíst sýr. Ne. Jo, dívejte se, jo. Teď to mám tady. Tohle se budu dávat na další, jo. Jo, mám tam ten sýr, jo, mám tam speciální sýr. Jo. Na té palačince, ty vole. Teď tam dám pepř. Dívejte se, jo. A osolím to. Jo. Teď to mám osolený. Teď je potřeba, abych to odlepil, kámo. Teď jsem to odlepil, teď to otočím, teď se to bude lepit jako hren. Tak, mám to tam. Teď to peču ten sýr, teď zapikám sýr na té palapě. No, nemám taviňák, dávám plátkáč. Kámo, dívej. Vidíš to? Jelikož nemám taveňák, tak dávám plátkáč, kámo. Jo? Ty jo? Profimánek to vymákl, kámo. Tak. Jedna brutální kostka. Dívej. Dívej. Je to perfekto? Co to říkáte? Musíte říct, že to je dobrý. Tohle je pecka. To bylo dobrý, ne? Jsem fakt dobrý, to jsem nikdy neskusil. Já jsem taky nikdy neskusil, já to zkouším popevní, Aničko. Já to zkouším popevní, ale to nebude špatný, je tam sýr, jo, je to osolený, opepřený, drží to, tvar to má, jo, takže to ještě trochu zahřejeme a není co řešit. Já myslím, že to bude pohodos, jo.
Ty, ni. Že to bude dobrý lidi, no. Tak. Dobrý, takže vytahuju. 1 kostka. Jdeme to zkusit dál. Tak. Vyzkouším všechno, co jde, jo. Ještě můžu udělat potom 1, jo. Mně to ještě vyjde. Ještě mám na jednu palačinku, nebo na něco. Na jeden ten můj hokus pokus. Tak, já to tady zacelím. Takže líčky, nahážu tam sýr teďka. Jo, potřebuji to tam dát, aby se to pomalinku roztékalo. Tak, pohoda. Sůl, pepř. Sůl, pepř. Jo. Myslím, že dobrý, ne? Vypadá to good, ne? Je tam vidět ten sýráč, jo, je tam všechno vidět. Teď to pomalinku dopečeme, jo. A zatím to vypadá takhle, ten výsledek. Jo. Tady máme s tím sýrem a tady máme klasiku. Jo, takže myslím si, že to nevypadá vůbec zle. A máme všechny stejný, úplně stejně silný. Jo, takže není to tak hrozný, jak to vypadalo ze začátku. Jo, ale musíte to vždycky otočit, nesmíte to zavřít. Když byste to zavřeli, tak to těsto nebudete mít udělaný vevnitř. A ten sýr se musí malinko zapíct. Jo, ten sýr vždycky musíte zapít. Když ten sýr zapečete, tak je to vždycky lepší. Jo. Takže já jdu otáčet. Doufám, že se mi to podaří. Jo, mám to, teďka rychle na oheň, aby se to zapeklo. A ještě nejsem hotovej. Kámo. A teď to otočím, jo? Neotočím. Ty jo, málo zapečený asi. Dobrý. Dívejte se, a je to zlatavý, jo? Když se podíváte z boku, tak je to zlatavý. Jo, že je to zapečený. Jo? A teď to vlastně, teď to pozavírám. Teď to jakoby zavřu. Udělám z toho takovej speciál prostě. Jo, udělám z toho takový, musím si pomoct, ten mi tady jezdí. Jo, no, já si dokážu poradit, že lidi? Co to říkáte? Já si dokážu poradit vždycky. Tak a je to, jo. Mám ten čtvereček, jo, a teď to budu chvíli dělat. Jo, teď se to dodělává kvůli tomu sýru, aby se to specitilo. Ono se to zapeče, jo. Tohle to nebude s ničím a to ostatní bude s marmeládou. Jahodová, výborná marmeláda. Možná bych mohl namazat něco s nutelou, uvidím, ale mám radši marmeládos, calvados, kámos. Tyjo, viděli jste to? Jak se to krásně otočilo? Krásná otočka. Je to tak, lidi, je to tak? Tak, pojďme, lidi. No, pohoda, takže mám další kus. Tak a jedeme dodělávka, poslední kousek, lidi. Poslední kousek, to tady vyškrábnu to těsto a tím jsem skončil. Jo, dívejte, mám tady poslední jedno těsto. Jo, takže to bude už takový jenom zbytkáč. Jo, to už je jenom takový zbytek. Jo, to je, prostě už není ani palačinka. To je taková půl palačinka. Taková půlečka jenom, jo, taková jenom půlečka. Z marmeládou jsou podle mě nejlepší.
Jahodová, kámo, jahodovka. Jahodová marmeláda, to je vždycky top. Jo. Tohle se nám tady zavazí. Tak, odlepkat. Na. Tak, půlečka, kámo, se podařila. Půlečka se podařila i tak. Jo. A uděláme jenom na slano. Opepříme. Uděláme slanou. Uděláme slanou, co vy na to? Jaký to bude, nevím. Možná se to podaří. Takže přehneme to na půlečku. Tak. A přehneme to na čtvrtečku. Tak. No. A je to, ty vole, jsem s tím vyjebal. Byla malinká a najednou mám z toho super palačinku. Jo, dívejte. Že jsem to normálně jako by ošálil. Tak zavřu máslo. To teď nepotřebuju. Tak, toho se tady zbavme. Tyjo, tohle to dám do misí. Ať tady není nepořádek. Tyjo, to je masný. To asi do toho dávat nebudu, jako už. Tak, nechci na to chytat, je to masný, kámo. Tak, palačinka končíme. Palačinka hotová, jako. Jo, kámo. Ty se z ní podařila, no. Ta se mě podařila, lidi. Musíme to vidět, dívejte se. Jo, je to fakt podařený dílo. Tady jsou velký a tady jsou slaný. Se sýrem. No a tam nejmenší je bez sýru. Jo, dívejte na to. Fakt se to podařilo a jdu na to. Tak a já teď zkusím jednu namazat. Tohle to chceme udělat, že jo? Nám tady zavazí. Tak, přeci jenom to dám do toho. Já jsem na to nechtěl dávat do toho těsta. A co to je za zvuky? Tak, co to je? Je nějaké zvuky. Co chci? Chci talířek. Talířek si vezmu. Tak. To se mu nelébí. Nevím, co se mu nelébí. Takže vezmu tu palačinku, dám mu sem. Nějaký chytrolín. Nějaká chytrá. To byla nějaká chytrá. Co to je? Tak. Jedeme, jo? Mázneme to, dívejte se. 1 polívková lžička marmelády. Nemusíš se bát šetřit, jo? Když ušetříš, tak to bude nedobrý. No, radši víc, jak míň, jo? Tak mám to vlastně všude nagltmaný. Jo? Je to všude. Teď to zabalím. Teď to dám do balicího procesu. Tak. Teď se na to podívejme. Takhle to vypadá teď, jo? Takhle to vypadá. Jo, vypadá to dobře. A můžeme to zkusit. No. Je to dobrý. Ahoj, Františku. Lidi, vypadá to dobře a dobře to chutná. Cítím tam to máslo. Je tam cítí ta marmeláda. Je to fakt úžo.
No taky radši jim, jak vařím, no ale nějak se to vařit muselo, no. Takže já teď udělám rychlou akci. Vytáhnu si další nádobu. Ty mám spotřebu nádoby, díváte se na to. Posunu Pepu. Tak, dobrý. Dám to sem. To dám sem. A teďka teď jich pár nabalím. Jo? Kdo tady ještě nebyl, tak se podívejte, výsledek je úplně úžasný. Jo, už je to úžus. To jo, Katko. To máš pravdu. A dost. Tak a nějaký teďka namázneme, jo? Dívejte se. Lžičku. Rozmažeme to tady. Teď jsem to nechtěl dávat na ten talíř. Nevím, proč jsem to tady nahodil. Jo, a zamotám, jo. Tak, teď to tady mám, jo. Tak já jsem to tady chtěl dělat takhle, původně. Na to menší, jo, to chci dělat. Já jsem si to nahodil na ten menší. Jo, teď to rozmažu. No je to úžo, kámo, to je úžovka. Sejdeme si úžovky, no. Rozmažu a zase to zabalím. Tak, musíte to vždycky dobře zabalit, aby to bylo dobrý, jo. Je to tak. Tak, a my jdeme na to. Pepan, stejně bys nechtěl, já jsem ti nabízel, když jsem jedl. Nechtěl jsi. Pepan teďka tady se kouká, podle mě by si nahodil, jo, ale on snědl tolik masa hovězího, jo, že fakt vypadají dobře ty palačinkosy, jo, dívejte se na to, mám to krásně natřený, je to perda, jo, je to super. No, nestíhám, borci, vůbec nestíhám, dívejte se, jaký mám všechny stejný. Jo, jak je pěkně opečená, jo. Není vůbec černá, spálená, jo. Je to takový, jak to má být, jo. Což se mi líbí, jo, to mě baví. Když se to daří lidi, tak vás to baví. A jak se to přestane dařit, tak řeknete, to je blbost, to bych nedělal, protože mě to nebaví, abych tady něco dělal, to se to pálí, jo, to dělat nechci, že jo. Jo, takže to takhle prostě je. Jo, když něco jde, tak to každého baví, a jak mu to nejde, tak už to nedělá. Ale já právě jsem takovej, že když mi něco nejde, tak to udělám znova. Jo, tak jak jsem dělal ty buchty, které se mi moc nedařily, takže já ty buchty budu dělat znova některý den, jo. Až to půjde. Můžeš na večeru, Františku. Tak, až to půjde, kámo. Jo, jednou to vyjde. Jo. Takže tak já to prostě mám vymyšlený, jo. Tak to prostě mám vymyšlený, jo. Až to prostě půjde, tak to udělám, jo. Brutál, kámo, brutus, jo. Tak dívejte se na to. Teď jsem to tady nabalíkoval. Ještě nahodím jednu. Nahodím ještě jednu, ať mám plný ten talířek. Tak, nahodím to sem. Tak. Nahodíme to. Pepane, co je? Co vyčuhuješ? Pepan ten vyčuhuje, zase něco vidí. Nebo někde něco cítí, kámo. Tak, teď se musím umýt, jsem masnej. To já nerad masnej. Čau, čau, hello guys. Tak. Dobrá akce, borci, že jsme to zvládli dneska dobře. Ten pejsek tady vaří. Ten tady vaří, kámo, každý den. Každý den je na streamu a vaří. To je prostě takový pejsek. Takže se podívejte, co úžo?
Takže tady máme namotaný už palačinky, dívejte se, úžo. Jo, je to úžos. Jo, tyhle máme namotaný s marmeládou jahodovou. Tyhle si máme prázdný a tyhle si máme slaný se sýrem zapečený. Tak, se skořicí a cukrem, no. To by taky šlo. To by taky šlo. To je taky úžo. To je úžo. Pepa, přesně tak, Pepa kontroluje kvalitu. Dívejte se, jestli si olízne. Tak, Pepan prostě to je kontrola, kámo, no. To tak prostě je. No. Takže já můžu zavřít, už je to tady vyvětraný. Už jsme se zbavili toho všeho. Tak, je to tak. No, myslím si, že se nám dílo podařilo. Někdy se stane, že se to nepodaří, jo. Někdy se stane prostě, že se to nedaří, ale to už prostě tak je, jo. To už tak někdy je. Privět, Leša, privět. Tak, to už tak někdy je lidi a je to na pohodě, jo. Pepa je degustátor, no, ty vole, kámo, Kristýnko, ty jo, neblbni, kámo, děkuju. Kristýnko, děkuju, to bylo drahý, kámo. Děkuju za hvězdičky, zlatičko, děkuju. Tak, je to teda síla, je to síla. Sledujte Kristýnku Tomkovou, lidi. Kristýnka Tomcová, dejte jí follow, lidi, pojďme. Pojďme osledovat lidičky, ať to stojí za to. Krásný hvězdičky, krásný. Tak moc děkuji ještě jedno, děkuju. Tak. Je to tak, lidi, je to tak. Je to parádos. Je to parádos lambados. No a Pepa degustuje, jo? Pepa to je degustátor. Pojď sem, Pepo. To je rybička moje. Da. Dneska jsem točil video s potkánem lidí ají. Kristýnko. Tak. Lidičky, zdravím všechny, co dorazili. Dejte sledování Kristýnce, pojďme na ňu. Na Facebooku je, u mě, na kanále Glowton. Dejte jí follow. Ať to stojí za to, lidi. Ať to stojí za to. Tak. Tak. Kvalita je kvalita lidí. Tak, lidičky, super duper. Všimni si. Tak, borci, no. Takže. Čau, Tomas. Ahoj, Anetko. Sledujte Denisku, sledujte Kristýnku, lidi, pojďme. Ano, a my jdeme dále, lidi, my jdeme dále. Nějaký nápady? Jsou to perdy dneska, jsou to perdy lidí, všechno se nám vydařilo, co se mělo podařit, se podařilo, jo. Takže já si myslím, že to není špatný, pořád jsem ještě takový trochu nachlazený lidí, ale to se nedá nic dělat, to tak prostě někdy je, jo. Ale palačinko si jsou, dám si kolu. Takže ještě vám to ukážu. To jsem vlastně dneska vytvořil. Takže palačinky namazaný s marmeládou, pak se to jenom pocukruje, jo. Jo, tak s cukrem, z vanilkové cukr ze skořicí, pocukrujete jemně. Máte luxus, jo. Pak jsou tady, kdo nechce přibrat,
necukruje, nesladí, tak si dáte holí palačinky. Jo, dietas. No a pro ty, co nemají rádi ani tohle, tak jsou tady palačinky na slano zapečený se sýrem. Jo, to je vlastně tohle. Jo, ty jsou plněný sýrem. Jo, taky šáteček, nebo ani co to je. Jak bychom to pojmenovali, co by to mělo být. Tak, no. Myslím si, že je to gutka. Že je to gutka lidí. Je to tak? Je to perfektní jedí. Děkuju všem za hvězdičky, je to paráda. Každá hvězdička mě potěší, i jedna. Jo, i jedna hvězdička potěší, jo. Takže je to super. A to nás na tom baví. Privět. Tak. No, borci, a vy myslíte, co budeme zítra vařit, nebo co? Já zítra bych dělal asi to speciální kuře v remozce. A ještě něco. Hodíme zítra 2 streamy, ne? Jeden dáme třeba ve 3 a jeden dáme zase v 5. Jo, uvidíme, jak to bude vycházet, jak tady budete. Takže bychom to tak nějak nahodili. Musíme to naplánovat, borci, no. Aby to stálo za to, aby to bylo eňoňuňo. Takže tak. Takže kdo chce, může papat, kdo nechce, tak nepapá. Takže já už sundám asi Pepu, ne? Nebo co, Pepa ne? No, ne, Pepa se být tady. Ty vole, Pepa je tady díky až do konce, jo? Čau, Jano. Tak, je to dobrý lidi, ne? Je to dobrý, podařilo se, důležitá akce to je. Pojďme na to. Lajkujeme, sdílíme lidi. A my jdeme dále. Myslím si, že je to v pohodě. Tak jsou lidi, co palačinky třeba nejedou. Já třeba bych to nejedl v restauraci, mě palačinka v restauraci nechutná, nevím jak vám. Mně to tam připadá, že to tam je zamražený a ohřívají to nějak, že je to taky mokrý, je to taky hnusný. Je to takový prostě nějaký. Jo, je to taky blablabla, nevím, jak bych to vyslovil, jak bych to řekl. Jo, je to také prostě blav. Jo, takže proto je lepší si je udělat sami. Tím nejde o prachy teď. Jde o to, že když si uděláte sami, jsou lepší. Jo. Možná v nějakým 5hvězdičkovém hotelu budou určitě lepší ty palačinky, jo. Třeba budou stejný jak doma, protože udělá na objednávku, udělá těsto a udělá vám palačinku. Jo. A když to někdo vytáhne ty vole někde z mražáku, nebo z ledničky, nebo ze skříně, jo, pak to opláchne, protože je to zelený, vole, opeče ti to a bum. A jak ti chutná, že? Tak si, docela dobrý za ty prachy, vole, až to páďou, vole, a jdeš. Víš, co uděláš palačiny za 150 korun doma? To nesníš. Francouzský brambory, no to by mohl dělat, Silvínko. To by mohl dělat, jo, to je dobrý nápad. Pěkně zapečený. To by šlo. To by se mohlo udělat, no, to udělám, no. Tak, je to tak, lidi. S marmeládou zmrzlinou. Však jo, vanilková zmrzka k tomu, ty vogo, to je perda. To je dobrá perda. To je jako dobrý, jo. Když si dáš palačinky, k tomu si dáš vanilkovou zmrzku, to je fakt dobrý, jako. To se hodí. To se vždycky hodí. Já jsem si dal smaženou zmrzlinu v takovém těstě a moc mě to nechutnalo. Zmrzka dobrá, ale těsto hnusný.
bylo asi tak centimetr silný. Jo, a bylo to takový... Zmrzlina byla hodně zmražená, takže udělali kouli velkou, dali ho do mražáku, -20, byla tam třeba 2 dny, pak ji obalili jenom do toho těsta a hodili do fritézy. Jo, kde smažil hranolky, ty vole, ale to těsto mě moc nechutnalo, zmrzka byla výborná, jako, nebylo to špatný, jo, zapálili to přede mnou, jo, hořelo to jako efekt dobrý, jako hezký, ale zas tak. To ani není, co to je. To ani není silovo, co to je, ty vole. Co to je, jako, co to má být, jako ten nůž, nebo co to je? Já si myslím, že to je nějaký... Tak by mal zahrát tak na nervy, víš, jak akorát. Kouknu se na to. Kouknu se na to, no. To mě zajímá. Jak se to jmenuje? Hello? Mandolína, no. To mě zajímá, co to je. To mě zajímá, co to je, ty vole. To jsem ještě neslyšel, jako, víš, jako. Já to jako neznám, jo, tohle. Ty jo. No, go. Tak, co to je? Je to nějaký nůž? Tak, mandolína. Koukám na to. Jo, tak to já znám něco podobného. No ty vole, to se budeš jebnout. To já znám, to je taky nějaký bejkrohač se to jmenuje, nebo něco takového, ne, český. Jako to já znám, ale ne tu japonskou, ale tam, když se strouhneš, ty vole, tak přijdeš o celou kůži. Jak se netrefíš. Je to tak? Máte zelňačku zapečené mavou s masem, máte dobrý oběd. Dobrý oběd, ta zelňačka, to je top. Čau Davo, čau Tadeáši. To je dobrý oběd dost. To mi taky chutná, no, to mi taky chutná, jo. Ale je to super, no ale nesmíš se strouhnout. Když se ti to smíkne, vole, tak máš kůži pryč. Tyjo, to potom musí bolet. To musí potom hodně bolet. Víš, když strouháš a... Nebo má to nějaký držání? Že to držíš na něčím? Jak to funguje? Jo, takže to není špatný, no, potom. Takže lidičky, já se s vámi rozloučím, já se teď se odeberu se někam na počítač a budu vydávat videa. Takže dejte si sledování. Dejte si sledování kanálu. Bye. Jo, dejte si sledování kanálu, lidi. Ať se vám všem daří. A ahoj zítra. A teďka běžte olajkovat co nejvíc videí, napište mi nějaké recepty a nějaké komentáře. Tak, dneska jsem vařil palačinky speciální, špaldový. Jo, což byla perda merda.
Takže borci, čaukos. Čauko, čauko.